prišli do osady na chalúbku a kúkajte, jaká vysoká tráva. Ani sa nedostaneme. Tam má Danek niekde Harleya skovaného. Tady niekde Harleya stojí. A ja mám tam niekde vzadu Tenere. Dobre to zarostlo. Tuto tež není moc zarostlé. Dobro došli. My to chtěli dát na motorku, ale nevnišlo by. To jsme museli zebrat auto. Ale to by Dankovi vlezlo na zadní nosič. To je těžké. To berte, to je těžké. Čo? Kolko dal? Hodně. 20 000 euro. Toto ber, to je těžké. Strecha je. A toto je fajne, toto vyzerá. Motorky buča. A tam, tam niekde Danek stojí. Tam bude s Harleyom niekde stať. Kdyby tu stal, ty, tak ho není vidieť. Jdeme pustiť vodu do kanálu. Tak nejak vypadá v starých dřevěnicách takový sklípek, kde sa ukrývali lidi někdy aj před válkou, ale některé ty sklípky byly větší, jo, to je taky malutky. Ale chalupa má kolik roku, Andreo? 200 roku. 200 roku. Podíváme se. Tu se někde pouští voda. Takže já jdu dolů. Anda drží. A já se jdu skovat před německou kontrolou. To by nevlezla. Tak, dala mi. Takže tak nějak to vypadá. Staré chalupce, které devenice. Původní podlaha, vidíte? Tu je něco. Tu je co si rozpadlo. Tu kdysi byly brambory, no. Brambory, no a my pušťáme vodu. Čekej, jak se to robí? Kurva. Ne, to se musí zastavit. Ačkej, to se musí zastavit, toto se musí zastavit. To nevím, co je, a teď pušťám. Příště, jak přijdeme s Dankem, tam bude mít Harika. A já budu mít tady Tenerku, tady, poblíž tady. Protože tady spím, ať ju mám u hlavy. No, má přijde ještě jeden pán, křovinořezem to posekat. Aby jsme se dostali dozadu. No a jinak mrholí. Je sobota, mrholí. Ještě musíme zítra vzít hrabě, nebo teď se mohu vzít a rozhrabat krtince. Braveniště tu jsou. No a my bychom měli některý víkend přijet s Dankem a tady je takové staré ohniště retro, že bychom si to upravili, donesli židle a udělali bychom si guláš. Trávy tu bylo strašně moc. Dlouho tu nikdo nebyl. Tak to neměl kdo sekat. A prší a prší. Jdeme se podívat na potok, ale není velký ani rozvodněný. Jinak tady bývá velký. A už sa kúri, už to puka, už to stříla, to bude taká romantička, ako sa voláš, no romantička. Toto si kúpime aj do Ludgeřovic. Keby som chcel, mohol, bol som otvoril, ale nechcem. Tu je kompotu, hrušky, jabka. Ale tam vytiahne tú prostrednú, kde ste spali, prostrednú bedničku a tam sú. Čerešňový kompot? Čerešne sú tam. Sú čerešne 2017. Koľko? 2017. Ideme žuť. Sekačka chytla po delší době. Necháme ju trochu zahřát a zítra by sme sekali. Podpora jedna. Máme nedelu. 14:12 a jemne mrholi. Chteli sme sa niekde projít, ale nedá sa.
že vydržíme v chalupce. A pondělí, úterý bych měl dosekat ten zbytek. Začistit to. Mrholí. Nevím, jestli to jde vidět, ale tak jemně padá. A furt krape, ach čije. Ach čije. Tam ještě v rohu kúsek máš. Firma přijde, oni to vyrežu, vymenia, vsadia nové, odídu s penězami. Idu do ryti. Mama má, jaké na bicyklu má hornické světlo. Trošku do boku jej svítí. Moju ťahá si na levou stranu moc. Nenatreme to barvou té okna. Zase žuje. Čije, ach čije. My jsme tu minule přijeli s dámkem na motorkách. A chcálo. A my jsme tu byli celý víkend uvězněni. Co tu chcete? Ještě, že satelit funguje. 800 programů, ale v každém ani je hovno. Věsací psi. Hej. Na? No. Tady toto byla lesní správa. Tady měli myslivci. A dneska to je... Ruina. Dneska to je ruina. Tu jsou partizáni. Aj baba. Anna Vasilijevna, Stepanovna, paní Stolárová. Tady je Piotr Alexejevič Feličko. Nikolaj Andrejevič. Partizáni. V týchto miestach zoskočili prví sovietskí a slovenskí partizáni. Parašutisti na 25. až 26. júla 1944, ktorí organizovali prípravy na slovenské národné povstanie. Vidíš, my jsme tady na okraji národního parku. My jsme tu Lipovská osada. Národní park Nízké Tatry. Ale dobře. Dobře se udělalo počasí. Bez větří, teploučko. Tak toto je směr Ružomberok. A toto je směr Banská Bystrica. Strašně vytížené. Ale i když je škaredý víkend, jako jo, v pátek určitě tu pršelo, sobota, tež bylo škaredo, tak prostě motorky jezdí. A nejenom dvě, tři, normálně celé také tlupy, plaštěnky a jedou. Tu je pěkná dřevěnička, to by se nám líbilo, tady by jsme jezdívali jako do penzionku, ale museli by jsme někde přistavět garáž na tenerky, kdyby pršelo. To je pěkně po rekonstrukci udělaná dřevěnica. A tady tež je pěkná postavená. Změnilo se to. A tam tu vzadu mají Holanďani. Zítra pojedeme domů na V3SC. V3Ska. A teď jdeme na most. Tady kdysi vedl vláček, jo? Budeme se pojat, Turmaně vedl vláček. A tady byl železniční most. Tady podívejte, jaký je pěkný domeček. A jako děcko si pamatuju, že tu na plotě byly německé přilby. Asi to byl nějaký voják. Škoda té chalupky číslo 600. No a tady jezdíval vláček, a který jel, dalo by se říct, až do Ružomberku. To byl ten vláček z Korytnice. No jasně, že jo. A to už je hodně dlouho. Jako mimina prý jsme jeli, mama nás vezla v kočárku tím vláčkem, až do Ružomberka to jelo. A tu se zachoval most. Oni ho spravili, jako děcka si pamatuju, že tu byly takové, jsme přesto šli aj ze psem, ty trámy. Oni byli pohnité.
Tak to vyměnili, protože udělali z toho cyklostezku. A tady je nádherný domeček. A má to údajně nějaký cizinec. Holanďani to mají, že? Mi si mama říkala. Holanďani. Takže tady si udělali dřevěničku. Tam mají posezení, tady mají řeku. Taká řeka, no potok. Ale koukejte na to, no to je prostě paráda. Je? Udělali tady, to tu nebylo. To tu nebylo, udělali zabradlí, aby nespadli. A tu ještě když jsme chodili jako děcka takové železniční prašce. No to je nádhera, dívej se to posezení. Mají otevřenou verzi. No jo. Mají otevřenou a tam mají zimní verzi. Jak to? Korona. A tady, tady ten vláček jel, malý vláček, úzkokolejka. Dneska se tu můžete vydat prakticky od Donoval na kole až do Ružomberka vede cyklostezka. Takže tady to oni upravili. Tady se dostaneš až do Ružomberka po staré trati, co vedl vláček. A tu jsme jako děcka chodili, tu jsme litáli, kurňa. To bych to možná i na ten nere ještě vyjel. Dolík počká dole a my si to tam projedeme nahoře. Lidi chodí, se procházejí. Ten vlaček jel pěknou krajinkou. No a my jsme jako mladíši tady se dělávali ohně. Pilo se čučo nebo duní hlava to jmenovali. No a tady se dalo sejít. Tady. Tady se dá tak sejít, ještě níž. Ale odvážlivci už to brali tudyma. No, takže tady je takový pěkné místečko, kde protíká potok. No a tady to bylo strašně hluboké a tam to bylo vždycky zapravené. A tu se ta voda zpomalila, tu se držela, tu bylo strašně hluboko. Je, to byly časy. Keď som mal kučeravé vlasy. Tuto bylo nabluté, nagrcané, niekedy boli aj zosraty, zošťaty. Ale boli sme mladí. Tady dole jezdil vláček. Dobre, pašli. Makču pikču. Teraz musím opatrne a nenabiju hubu. Vidíte, že cyklisti tady pendlujú. Ale my nejsme cyklisti, my jsme motocyklisti. A tam využil tu skalku, tam dal pařez, udělal nějaké, já nevím, ptačí budky, tam má nějakou lampičku. Tady se jde pár schodků a je ve vodě, jo. No bál bych se jako velké řeky, kdyby se to zvedlo. Ale tady je dost asi vysoké koryto. No prostě, máte eura, tak stavíte. Jo, je dál od lidí, ty lidi jsou dál tam. A tady je sám. No někdo to 100% udržuje. Tady cyklostezka končí, tady by to mělo napojovat jinde. Zosadní z bicykla a z druhé strany je nasadí na motocykel. Cyklo korytnička se to volá. Je to korytnica Ružomberok, kdo by chcel na bicyklu. Podél řeky se jede, takže nemáte žádné auta. Jede pán na Harleju a podle toho vlajky vypadá, že to je Finn. No asi jo. Jose Ahonen, takže cyklistika normálně jde. Motocyklistika. Takže my jsme viděli pana Fina na Harleju. Tu je komunistický taký kostel. A to je obecný úrad. A to je obecný úrad, no.
Ale tady nebyl obecní úřad, on byl někde jinde. On byl myslím trošku dál, nebo tu byl, ale toto tu nebylo. Potom se dál chodilo do kina, tady něco bylo, jo. Kdo ví, co tu přistavěli? Penzion Vasilko a vypadá, že je to prázdné. Tady na rohu, jako děcko si pamatuju, byla tež dřevěnica. Tady stala dřevěnica. A vypadá, že tu je jenom studna. A tam ten kopec nahoře, co vidíte, tam jsme jako děcka saňkovali, bobovali, lyžovali. Jezdili jsme na pytlách, jsme jezdili na saňách. Toto všechno jsou původní domečky, toto si pamatuju. Mají podezdívku novou, ale jinak to všechno staré. Všechno staré, toto vypadá, že je prázdné. No a tady, když byla taková velká stará dřevěnice, jako děcka jsme chodili kuřit. Za to. No a tu jsme kdysi bydleli a tady měl taťka rodiče na pravé straně, ale už je to prodané, všechno změněné, už to má někdo jiný. A my jsme měli tady na levé straně, ale to tež je jiné, to bylo menší. No a jako děcka jsme chodili tady jsme bobovali, saňkovali, lyžovali a tu by měl být potok. Ten potok byl přes celou vesnici a jo, je tu. Ono kdysi to bylo hlubší, vypadá, že to jako je zanesené, no ale to vedlo přes celou. To šlo dozadu a tam už to mají zadělané. Takže tady jsme bobovali, lyžovali. A tady kdysi bydleli rodiče o taťky. Dneska už to má někoho jiného. Některé domečky jsou pěkné, no, ale některé fakt takové už zanedbané. V 8 hodin Andrá říká, že bude pršet, ona se dívá do mobilu, ona se s ním nehraje. To je divné chodit bez motorky tak pěšky. Tady mají tež pěkné udělané domeček. A tady to vypadá, že to jsou železniční pražce. A to jde aj cítit. To jde aj cítit normálně železniční pražce, no, že jsou napuštěné olejem. No koukejte, není to pěkný takový domeček chaloupku mít na víkend? Sice není to jakože úplně na samotě. Tady auto určitě mají, tady zaparkují si autíčko a jdou prostě dovnitř. A tam chodíme na ty skály, tam je podél taková stezka, která jde níž, ale... Pojď, Miňa. Ty jsi bachratka. Ty se nebojíš, Miňa? Ty jsi slovenská Miňa? A že tak jde, že? Miňa. Čekala, že něco dostane. Burko, dej pac, dej mi packu. Miňa. Ty ale tam má srst. Dívej se, jak se lísa. Miňa. Nevím, jestli funguje bazén, jestli korona ho nezamkla, ale tam jsou lidi přijeli. My půjdeme tu vrchem. Tady by se něco ještě mělo stavět. Tady je bazén zezadu. Tam podobně, ale nikdo není. Myslím, že to je zavřené, no. Mm-hmm. A to je parkoviště, toto by... Možná. To se bude asi realizovat dál. A nebo možná vyní, jestli nechcou... Ten bazén je tak drahý, že tady není, jsou lidi ani když je otevřené. No. Ale on jako asi bude normálně otevřený. Je tu nádherná kolíba, asi půjdeme kolem ní. Ne, on je pod mě. Čak jo? Tam by se svítilo. Tak, vypadá, že akurát funguje... Terasa. No to je 6.6, tak to fakt ještě není otvorené. To je zatvorené. A tam je také satelitné městečko. Příští víkend. Příští víkend je otvorená. A tam je také satelitní městečko staré domečky. Chalupkovo. Také Chalupkovo to voláme. Tu mají... Nějaká travička, to je umělá. Hřiště je původní. A tady... Je historický vozový park.
Nemá to SPZ-ky, nevím, ale vypadajú, že sú funkčné, že sú strašne zachovalé. No. Tak kto by sa chtěl povoziť litovské osadie, tak prosím tady. No, ty auta pamatujú. Ale připadá, že sú funkčné. Dve triesky. Všetky stejné. Babče staré. Kurňa to je. A to má zamknuté, jak Mr. Bean měl auto zamknuté. Tu má jinou korbu. Podle mě je to funkční. Kdysi tak to ještě bylo staveniště a už je tu pěkná tráva. Ta koliba je moc pěkná, no. Tak až skončí korona za 10 let, tak já bych tu sednul někdy na kofolu. Bo já mám rád také koliby. A Poláci tež mají pěkné koliby. Také karčmy. I love you Polska. Kochani moji drozi, já nevím, kde my se dostaneme do Polské. On to mají v podobném stůle. Jo. Chalupkovo. Ale mají to nasekané, můžu říct. To bude asi nějaký kulturák nebo kino. Co tam je napsané na dveřách? A dívejte se. Mají to sice moc nahňané. A tady vypadá, že budou takové bungalovečky. A vypadá to, že to bude až tu. Že to postaví až tady. Jo, na pronájem. Některé priúdaně mají koupené. A některé si můžete pronajmout. Takové. Také domčeky. Jdeme z druhé. Osobní domky soukromé, že lidi nechcou být mezi lidma, jako v těch, víš, super veřejných. Arctic. Pěkné. To musí být tež tam záchod a sprcha. Kuchyňka tam musí být, ty to by úplně stačilo. Tady. A koukejte, jaká tu vyrostla kolonie. Klidné, tiché místo. Tady je tež pěkná chalupka. No ale úplně pohádka. Úplně pohádka. No mít to někde na samotě. Zahodím všecko, prodám tenere a jdu do toho. Udělám si dílnu a budu si ze dřeva vyřezávat sošky. A prodávat na bližším trhu. Tady je další domeček. No, pěkně to udělali. A ty staré domy ve stylu takovým hrazděných domů, takový bavorský styl. Koukejte, je to prázdné. Některé údajně jsou soukromé, některé. No, ale tady by normálně mohli točit film. Mm-hmm. Nějaký prostě pohádku. Mm-hmm. Normálně by tu mohli točit pohádku. Koukejte na to. No dlouho jsme tu nebyli. Vidím, že už je terén. Tady mají pěkné skované popelnice kvůli medvědům. Tady jsou takové terasky. No je to takové, že jste na očích, jakože nemáte soukromí. No ale pal to čert. Jsi soukromí, zalezeš dovnitř, ne? Hliník by to měl horší. Hliník by tu musel postavit 3-metrový betonový plot kolem. No ale podívej se ty trávy a to, jo. Koukejte na ty chaloupky. To stojí za návštěvu, aspoň si to projet. Kdybych nevěděl, tak si řeknu, že to je nějaký skanzen. A na druhé straně hory. Ty ani listeče se nehne, já mám drona doma. No takže příště, abych si pronajal asi tam tu bílu. Nebo tu. Nádherné. Ale to vypadá, že je to prázdné. Tady koukejte, další ulička. No fakt udělané pěkně.
Tu mají stání na auta. Je, a to jde až dolů. Normálně by tu mohli točit pohádku. A každý domeček je jiný. Podívejte si na tu střechu, jak to sedí. To je normálně, to jsou šindele. A to je normálně jeden kus. Jak to všecko licuje přesně. Andra se jde pojádat dovnitř. Nikdo není, bo všichni jsou ještě po koroně doma. Ale myslím si, že tu bude nějaký správce, který bude to objíždět a ten rezort bude hlídat. Tam vidíš dovnitř? Miliardy investovali a je to prázdné. Tady toto tež bude asi na bydlení něco, jo? Že prostě přijedeš tady autem a jdeš se ubytovat. Vypadá, že ale aj bydlí, že tam jsou auta. Jdem se podívat. Mají to udržované, sekané. Jo, takže... Jo, je to. Penzion. Breza. Breza, Bčko, jo. Takže dostanete někde na recepci kluče a prostě jdete bydlet. Taky Bratislava. To je všecko Bratislava. Toto je... Penzion Lipa. To je Buk. Tam budou asi nějací teplouši. Ale to je pěkně udělané. Hezky to udělali Číňani. A že tu není ani jeden Číňan. A je to nějaká firma... Pačička. Realizuje projekt. Míňa. Spolufinancovaný Evropskou unii. A to je další mačička. Míňka. To je pro rozvoj venkova. Míňa, ako sa voláš? My tam máme kamaráta, on sa volá Albert. Míňa je čistá, voňavá. Čo je Míňa? Míňa. Tady... Levandule? Ne. Jak sa to jmenuje? Tady zaparkujete si svoje stroje, auta, kočárky, všecko a jdete bývat. A ty jdeš co? Furt jdeš za náma, či čo? Však já nemám jídlo, já jsem chudý Čech. U nás korona, všade korona je. Korona stoupá. Co je ty princezna? Míňa. Andrej se líbí tady ta opalena. Tady ta opalena je pěkná. No to je fakt pěkná. Nějaký špagát. To je 205. Smrčky. Musí být firma, která to udržuje. Ta opelena je. A jaký má normálně velké vchodové dvere, také terasové, jakože si sedneš. No soukromí tu moc asi nebude, no. Ale tak... To ne, soukromí tu nebude vůbec žádné. No ale... Krása. A my příště s Dánkom jdeme tady, to pojdeme na železno směr Liptovský Mikuláš. Tu se pustíme do těch kopců. To jsou chalupčičky. Tu je asi vratnica. Tomu dali vratnicu takovou obyčejnou, kde bývá správca, který to hlídá. Ale je to fakt prázdné jako. Je. Jestli jsme viděli dvě rodiny v těch domečkách, jinak to je prázdné. Já si myslím, že budou i na prodej některé. Tady musí být někde prodej na satelitu, protože je strašně moc satelitu. Můžete si vybrat, který chcete. Oni tu nemají, myslím, ten signál. Ať.
Honzik. No pojď, pojď. Člani na GS-ách už jsou tu. Máme pondělí a jdeme se podívat na kalameny, jestli se tam někdo koupe v přírodním termálním jezírku. Jestli tam nějaký odvážlivec bude, bo mrholí. A někteří jsou ještě v práci, protože máme 13:18. Tak uvidíme tam, jo. Cesta tu je taková škareda rozbita na enduro. Sama jama. Podívejte na to. Kalameny. No tu Danek to dobře vyhrká. Cesta se snad tu je hodně špatná. No já jsem zvědavý, kdo se tam bude močit. Andra říká, že nikdo. Já říkám, že tam budou lidi. Před námi jde nějaké auto, Nissan Navara. Koukejte ty díry hluboké, jo. Takže kdo půjde na čopru tak opatrně a Harika nechá nejlepší doma a jet tu vlakem. No, je to hodně rozbité. Říkala, že nikdo a auta jsou. Trošku tady upravili pozemek, soukromníci asi tady budou vybírat za parkoviště. Takže nějací odvážlivci tu jsou. Jaj. Jsou tu ľudia? Jeden člověk tu je. A jdu, dvě holky jdu. Nechci jít. Smrdí jak medopiš. No je tepučka. A tam se kůří z vody. Geologická lokalita. Jeden člověk je. A tam přidali lavičku. Toto je jakési vysekané, toto tu nebylo vysekané. Kalameny. Tady je přidaná lavička. A toto dublí stromy to vytnuli. Vypadá, že to upravili. To vypadá, že to tu nebylo. Víte, jak je to červené. Červená voda. Kalameny. Tam akurát vytnuli, tam vypadá, že bude parkoviště nebo něco. Bo tu byly normálně stromy. A jinak Danek, voda je teplá, akurát nemám plavky, Andrea do spodního nejde. Přijdeme večer, jo? Čau. Takže kalameny. Tady byly křoviny, stromy tu byly a tam nešlo vidět na to přírodní jezírko. Teď to někdo vytnul a asi tu bude parkoviště. Asi tu bude parkoviště, no. Takže jo, lidi se koupou. Na to, že je pracovní den. A příště se vrhneme tam nahoru. Andra počká dole a my to s Dankem vyjedeme až nahoru. Dobré, pašli, jdeme se podívat na lázně Lučky. Lučanský vodopád. Lučanský vodopád. Minule jsme tu byli. A
nebyl vodopád, bo nebylo vody. A teď je voda. Tak se jdeme podívat, jo? Stojí to za navštěvu. Vidět v plné kráse takový vodopád. My tu minule byli a sucho, ani kapka. Teď to má grády. Lučanský vodopád. Nechtěl bych tu spadnout. Jdeme až pod něho, jo? Tady už je... Já, tu je vítr. To je hukot. To je krása, taková slovenská krása. Jaj. To je taká slovenská krása. Nevím, jestli to uslyšíte, bo tu je kraval. To je hukot. Nejdu dál, bo se bojím. Bych nenabil hubu. Největší vápencový vodopad na Slovensku. A tak to v roce 1933 vypadalo. Pěkné. My jsme v Lučkách, trošičku nám mrholí a lidi jsou v bazeně. Tam jsou hlavičky. Lidi se koupou. Tu je nějaký parčík. Takový malinký. Jo, lidi jsou ve vodě. Lidi se koupou. Tady je nějaká malá kaplička. A teď se nám rozmrholilo. No. Deo. A my jsme projeli Lučky. Lázně Lučky a jdeme dál po takovým pěkným úseku, takže příště asi tudy pojedeme na motorce, je tu asfalt a jedeme někde do hor, dál, nevím kde to vede. Koukejte, jaká tu je pěkná cesta. Takže příště se tudy vydáme na naši Tenere, která se s ničím nesere. No jsem zvědavý, kde my vyjedeme. Objevili další cestu, kde bychom se vydali na motorce. To je prostě něco šíleného. No a jdeme ještě na konec. Tady ta cesta tam prý údajně končí, nedá se projet, jo. Takže my to prakticky, dneska je pondělí, dneska to mapujeme. Měli bychom jet až v úterý večer asi domů do Ostravy. No ale nádherná cesta. Danek, jestli se díváš, tak my potom bychom z asfaltu sjeli a jeli bychom asi 500 metrů tady dole tím rýgolem. A tam prý je nádherný vodopad, jo. Andra fotí, Jarek točí. No ale dívej se na to, jak ty mraky jsou nad těma horama, jak to drží. A za těma mrakama je slunko. No to je logické, ne Archimedův zákon. A jmenuje se to Malatina a tady ta vesnice končí. Tak jdeme do vesnice a potom se asi budeme vracet. Pište si Malatina. My jsme v Lučkách a už přestalo pršet. A tady teče ta voda. Prdelačka. Je nějaký parčík. A tady. Prameň BJ101. Valentína, Lučky. Tady oplatky fungují. Balného centrum. Už nám přestalo pršet. Kupele Lučky. Tak nám pěkně popršelo, ale tak jemně krapkalo.
a je příjemně. Nefouká, ani listeček se nehne. A řekl bych, že aj teplo. Takže lázně Lůčky. Tady mají nějaký sochu. Tady jim co si vytíká. Barbora. Barbora, nesmí se pít voda. A tam tím tunelem se jde na bazény. Pěkně to tu mají udělané. A zase začalo jemně krapat. A tam je teď ještě jedno takové zřídlo, co vyvírá. Dívejte tu. Červené. A tam je pramen, jak paní nabírá. Tady vyvírá další pramen a tam jede nám vláček. Kurňa, ten veze dřeva. Dřevostater. Mě normálně drbne, zase začalo padat. Ale tak jemně, jo, úplně tak. A další pendolino jde. A tentokrát civilný. A jaký jsi krátký. Takže teda jdeme na Maru. A zajtra bychom mali jít domov už do Ostravy. No. Ale nepovím vám, co obsahuje. Co to obsahuje a jak je to léčivé, ale je to pěkně to zrobili. Zkusme, voda je studená, zkusme glognout. Jestli... No, není to zlé. Ale aby mi trubky nezrezly. Idem pre čutoru a nabere mame, ať vyskúša tento prameň. Ne je zlý, ale Radler je Radler. Švestkový. Škoda, že neteče švestkový Radler z toho. Ideme pre čutoru a nabereme mame vodu. Mám tam petku, vylejeme to. Teče to docela dobré, má to grady, ale je studená, je zimná, fajná je. My jsme na Liptovskej Mare, ale mrholí, mezi tím aj slunko svítí a chtěli jsme se jít podívat na náhraz, jak hučí voda. No uvidíme, jdeme, bereme mikiny a jdeme, ten nere se nesere. Normálně Liptovská Mara je plná vody, škoda, že to ale neuvidíte tak dobře, protože je jaksi mlhavo je. Jo, ale pri sám Bohu je normálně plná. Mokrý jsem jak svině arabská v těch vietnamských teplákách a cuklách, ale tráva, no bohužel. No a proč nemáš tenis? Na druhé straně, jak je dálnice, tam je dehtáre. Tam se nedostaneme, nebo nemáme dálniční. Teraz uvidíte guvno, bo fakt normálně neprší, spíš, že mrholí, že? Co? Taká mlha. Andrá říká, že taká mlha. A nehraje si s mobilem, drží deštník. Tak, čekali jsme to horší, není to strašné. Žaden huko, žaden rachot. Mají to, chlapci zo Slovenska to mají pod kontrolou. Takže, tady to ještě ten region dobrý, no horší by bylo tam na východě, jak to šustlo. Liptovská Mara. V oparu, dešťu, mlze. To mají ponton na takových kladkách, že podle stavu vody výšky to spúšťají, to molo a vytahují. A já jsem tak mokrý, ale len od spodu. Takže tu asi kotví.
a tu můžete kojence přebalit. Tak, my... Jo, je hodně vody, je hodně, nebylo tolik. A čistá, jo, já bych se tak hodil, kdyby to, kdyby bylo počasí. My jsme u kostelíka a fakt je škáre dva rybáři, jsou rybáři. A hlavně jsem se chtěl podívat, jak stoupla voda, bo tady to pamatuju, jak jsme tu byli některý měsíc, že se hodně šlo dolů. A teď to bude znát citelně. No jasně, že jo. Toto byly normálně kameny, bílé, ty boky. Toto normálně se šlo už po kamenách po štěrku. Pěkný. Beru potvory. Pěkný. Krásný, zlatý. Jak zlatý, fakt. No, nádherný. Škoda, že škaredo. No, jsme si zastavili na korbačiky před Ružomberkom a jak vidíte, je škaredo, škaredo, škaredo. Ale teraz byl pán na Afrike. Čo máme? Obrovky. Vypadají dobré ty uzeny. Já ty klobasy si viděla. Boha, také černé. No, tak rozbal. Vetrieska, jaká zarostnutá. A vetrieska hovnocuc. Na fekálie. Kukajte, jaké staré. Tam má čerpadlo. Do muzea taký kúsek. Kdyby to šlo dát do muzea. Taký muzejní kúsek. Zarostnutý. Trava vyseká až po nádobu. A tu takého starého baráku. Tady máme další vetřiesku. Zarostlou. Ta je hodně stará. Někdo to tu zaparkoval a nechal tak. Další muzejní kousek a nemá kola přední. Víte se, jak to je zarostlé. Dobré ránko, my máme dneska úterý, 7 hodin. Přední část zahrady, ta už je pozbíraná i trava, ale šlo to špatně. Líbili mraveniště, šlo to špatně. No a ještě dneska bych měl sekačku pozbírat zadek. Trávu. My máme úterý už, letí nám to. Já ještě potřebuju to začistit, ještě není, jsem to dal. A to můžu vyškrkat a teď toto rozryte. To je všechno mraveniště. Takže sluníčko se opírá, dneska bude hezky. Dneska bude teplo, jde to vidět, jak svítí. Takže ještě trošku počkám, až to proskne. My jsme ještě furt v Liptovské osadě. Tady jsme u koliba, Janošíková koliba. A jsou tam dva rakušáci na motorkách. Jdeme smer do Novaly a udělalo se hezky. Máme půl druhé a udělalo se hezky. Jdeme. A tam vždycky, tam jezdíme s Dankem nahoru, tam na tu špicu, tam je taková lavička, takové posezení. Nevím, jestli se tam nevyjdeme autem. Teď nám pofukuje. Otvorené pivo a chlieb tam kupíte. Koliba Goral do Novaly. Majú tu otvorené. Tady sú dva motorkáry. Ukajte, jaké pěkné kytičky tu majú. Hezké kytičky. Hezké to tu mají. Dezinfekci na ruce. Můžete se ostříkat. Bezpečnostní pokyny tu mají. Koliba Goral. Všecko kvitné. To je pěkné, jak to sluníčko
Sluníčko vyleze, jo. Kozí sír 7,90, mozzarella, kaprese 6,90, polievky slepiači, vývar 2,90, paradajková polievka 3,90, hlavné jedla. Poširovaný filet z lososa 16,90, kuracie prsia 9,90, bravčová panenka len 10,90 €, telací rezeň vyprážaný 13,90, pikantné rezančeky, to je pre mňa 11,90, kuracie stehno, to je moje, 14,90, pražma kráľovská z Chorvátska až dovezená 16,90 a špagety italiano 8,90. Dosť. Takže nemajú koronové ceny, majú také normálne ceny. Také predkoronové. Tu je prenájom, apartmány na prenájom. A tady dole je rezidence hotel 4 hviezdy. Makču pikču. Ale lidi nejsou to. Tu sú tiež také domčeky na prenájom. Príšte tady bude bývať Danek, bo on chrape. A my s Andreou budeme bývať tu a motorku budú mít v kuchyni. A Danek má nízku motorku, tak on tu vleze pod balkón. Ideme ďalej. Tady je tiež pekný domeček. Podľa mňa to bude všetko na pronájem, tady lidi nebydlí. Ježiš, ale fúka. Fúka vieter. GoPro. Ideme sa podívať s Andreou na Habakuki. Habakuki. Budeme kúkať na Habakuki. Je to pekné bez tých lidí. Kurňa, to Chorvátsko tiež musí byť prázdne. No pokud tam nepojde ten vlak z Čech, tam nedojede. Takže ten vlak z Čech zaplní ty pláže a už to bude zase špatné. Ja už vidím cedulu, ubytovanie. Tu je chata, ktorá sa volá chata Nina. Kúkajte. Chata Nina, všetko to sú baby, žiaden chlap. Tady vypadá, že kúsek spravené je, to bude asi súčasť. A toto sa niekto snaží opraviť. Z druhej strany už jakž tak, co si bylo vidieť, ale vypadá, že to ešte bude trvať hodne dlho. Co to je? Penzión. A dole sú Habakuki. Takové pohádkové to je. Všetko ze dřeva. Tam vajíčko spravujú, je tam lešení. Strašidelné. Habakuki, a tu mu oko vypadlo. Habakuki. Dali mu sklenené. Tam je bobová dráha. Tam na vrchu začínate a jedete na bobách dolu a tam končíte. Habakuki sú zatvorené. S deckama aj ze psama, zvieratama zrobiť výlet. Tak Habakuki, taká pohádková vesnička strašidelná. Ale majú zatvorené. Majú tam zatvorenú koronu. Tu je nejaká mapa. Tu je tiež pekný penzión. Horec. A tam sú tiež pekné. Súkromný pozemok. Tu len vstup len na povolenie. Tu máme orientačnú tabuľu. Donovalo. A tu mají peknú promenádku. Tady je kostelík. My to tady vôbec neznáme. Vždycky na motorce prohučíme. Tady je most pro pieši na druhou stranu. My to vždycky prohučíme. Donovali. Tu majú nejakého psíka. Dino sa volá. Aliašský malamut. Prvý severský pes. Bo tu sa pořádajú v Donovaloch tí psí preteky. Tady je pamätníček. Slovenské národné povstanie.
Tady mají památníček. Nespadne to? Spadne. Oni tu všude mají kamery. A my jsme na mostě. A už jde motorka nejmenované značky GS. A kam spěchá chlapec? Slovenský chlapec. No a jako děcko, keď som bol malý, tu sme vždycky tata nechal MBčko, prešli sme cestu, tam sme zišli do tej doliny a tam je lanovka, kotva, taká dvojitá kotva. No a my sme vždycky status brachu sme lyžovali, až tam nám, vidíte ten vysílač nahoru, a tu sme to brali, šúsom sme šli dole a potom na levej strane zrobili další vlek a u lesa je Tatra Puma. Tatra Puma to volali, to je také kolečko pod prdela, to bylo šúsa. A jaké to robí vlnky, a tu sme to brali šúsom. Hotel Encian, jaký pěkný a prázdný. Tady vždycky vysedáváme. Tady zaparkujeme stroje. Tu jsou takové lavičky tady. Fouká, nevím, jestli mě uslyšíte, ale fouká hodně. Ale teplý. Tady si vždycky sedneme. Koukáme se do údolí. Není tu hezky? Tu je prostě hezky a tak kousek jenom od Ostravy. My to budeme asi tady opakovat častěji, tady tu stranu. Nemáme všecko projeté, ani u nás, ani tady. Dneska to máme pěškom. Pěškobusom. Ale koukajte, jak je tu nádherně. Udělali takové boxy, udělali na popelnice, aby jim tam medvědi nechodili. Jo, aby jim to medvědi neotvírali, ty popelnice nerozhazovali, tak zrobí takové koje. Sklo, papír, plast, komunální odpad, zmesný odpad. Tady jsou ruiny toho domu, kde údajně, nevím, jestli to je pamětní cedula. Jo, je tady pamětní cedule. V tomto dome německý fašistický vojáci zavraždili 18 lidí. Čest ich pamiatke. Jo, tak v tomto dome. 18 lidí. A teď nevím, jestli ta zahradka mi připadá, že patří k tomu domu. Aha, tu jsou pochovány. Tu odpočívají obětě zavražděné Němcami. Dňa 16. januára 1945. Viktor Ludovič Robert. Tu jich pochovali. A tam v tom dome jich zavraždili. Tu odpočívají. Tu jsou pochovány. Chci se podívat, kde se těžila ruda. Takže tady jsou ruiny toho domu, kde je povraždili. A tam je pomníček. Tam jsou pochovány. Dobré, pojechali. A tu je chata Mistry. Kdo by chcel bývat? Vyhoď ho, toho Bruka. Kde? Na mě je. Nevím. A my jsme zastavili u takového jezírka. Tady se dá normálně koupat. My jsme tehda stali na Tenere tady někde a tu bylo lidi. A voda tu je čistá, tady se normálně můžete koupat. Koukněte na to. Tam mají udělaný skokanský můstek. Tady pořád přitíká voda a tam někdo se snažil dělat bufet. Bufet nad jazerom. 150 metrů, tady touto cestou je nějaké ubytování. Chata Salasky. A tady, my jsme tu kdysi byli na motorce, tady vám bylo lidí, moc pěkné nakoupání. Tady to,
A nevím, jak je to hluboké, ale říkal pán, co tu kupal, že moc to hluboké není. Dívejte se na tu nádheru. A tam udělali taky skokanský můstek. Tak příště Danek plavky a tu se budeme koupat. Tady, tam mají opekají, ale tu asi možná tady ty parasy prodávají. Tady asi dávají křesla nějaké. My jsme to objevili náhodou, protože já jsem jel tehda na ten Ere a na Bystricu. No a pustil jsem se tu na tu stranu. A nevěděli jsme, kde co vede. Jo? A i dvě motorky tu toším zajížděli. Tak jsme se pustili tím směrem a potom jsem se jednoho pána jsem se ptal, co tu je. A on říká, jo, že mám jet dál, že mám jet nahoru. A že tu je také oko, taky, já nevím, jak to nazvat, zásobník na vodu. A že se tu lidi koupou. No tehda bylo teplo. Tehda tu byli lidi, tu bylo lidi kolem dokola, jo. Koupalo se to. No a my přijedeme na motorke a tuž to tenere. No a dva ty veterány. Takže jsme si řekli, že si někde vememe si Danka sebou. Dívejte, jak je tu čistá voda. Akurát nevím, jak bych z toho vylezl. Tam kdysi byl takový, jak kdyby žebřík. Protože tam je jak kdyby taková guma, aby se neutopil. Voda bude ledová jak svíňa. Ale když jsou hice. Ale nádhera. Takže tam přitíká. A tady, ale tu jsou Češi, Cečko. Když se dívám. Jeden Čechač, tam jsou asi. Tady je přepad. A tady co? Přiteče. Tak to odteče tady. A Danek, koukej, tady je ohniště, jo? Tady tam si můžeme nechat motorky, nebo přejdeme ten potuček, minimálně vody, tu si dáme motorky a tu můžeme normálně opekat a tu se můžeme koupat. Objevili jsme to náhodou nám řekl pán tam dole u takového domečku, jo, že máme dál, že tam zakaz není a že se tam lidi koupou, že tam je takové kdyby oko. Tu jsou tady takové schodíky. Ale jinak, a i ryby vidím. Nevím, co to tu je. A tu je další ohniště. Takže lidi si táboří tady. 4 hodiny. A my jsme tu sami. Voda je tak ledová, že kdybych vlezl jako chlap, vylezu jako holka. Ježiš, ta je ledová. Močím si nohy. A já bych si to vzal i šnorchl a ploutve. 4 pancerny. Ruský. Počong. No. To měli Němčouři toto. Československý povojnový obrněný transportér. Toto byly nejlepší mašiny ruské. Sovětský střední tank T-34-85, ten už měl už hrubší kanon. Součást vojenské výzbroje Červené armády. Bol nasadený v bojoch počas osvobodenia Československa. Prežil chlapec. A co tu sú za fotky? A tu máme... Zrobili nejaké podzemy. Tak Banská Bystrica vypadala.
tu máme kanóny v šedej barve, tak to vypadá, že to sú nemecké. Kurňa, toto muselo byť strašné, jak to všetko spustilo tú palbu. Makču pikču, to musel byť drachot. 105 mm, súčasť výzbroje nemeckých ozbrojených síl. A toto? Sovietská kanonová hufnica. Kaliber 152 mm. Tak to musel byť drachot. Ty, tak to musel byť drachot. Ty vole. Ty brďo, toto bolo v zemi, jak to buchol. A toto je... Toto nevím, co je, ale to má tiež veľký kaliber. Sovětská hufnica toto je. Protiletadlový. Toto je protiletadlový. Také muzea ja môžu také muzea. Sovietský protiletadlový kanón, vzor 1944. Nemecký stredný tank. A nemecký obrnený transportér Zor 250. Toto mali Frici. A neviem, to bolo zakryté nebo to odkryté. Tady. Tady je další obrněný transportér. To je německý transportér do 251. Tady máme obrněný vlak. To bude asi ten zlatý vlak. Zlatý počonk. Zlatý počonk z Polska. Takže tam bude asi zlato. Ja sa divím, kde to vôbec vykopali. Pancerový vlak. A toto je stíhač tanku. Stíhač tanku, to je štuk 40. Štuk 40. Štuga. On je na takým podstavcu, ale on dopraví, on je strašne nizunky. Stíhač. A toto je co za Francúz? To je československý ľahký tank, vzor 38. To je akýsi liliputek malý. Taký malý liliputek. Takže najkrajšie sú tam ty. Všetky sú pekné. A tu je klasika. Tu je sovietský stredný tank T-34 s kanónom 85. Makču pikču. My sme si
zrobili do Bystrice taký výlet. Do muzea nejdeme. Tam už sme boli. Tam už sme boli. Dáme si oštiepky, párenicu, korbačíku, večer si dáme mrvenicu. A bacha. Takže sme si zrobili taký výlet. No. Majú má nabito. Tak to nejak vypadá pod tankem. A tež by měl mít výles, jaké to bylo nízunké. T34 myslím byla vyšší. Toto je nehorazný macek. A teď, kolik jich bylo v řadě, a teď to prali. Už jenom ta přeprava toho musela být těžká. Kolik to muselo vážit. A prali to a prali. Památník vypadá, že je zavřený. Andro, to nesou kyblíky, to jsou ruské prilby. To asi tu Andra chcela variť guláš, ne? Danek, tam sme mali variť guláš. To sú asi exponáty, čo našli v zemi po Nemcoch. To sú nemecké lopatky. Plynová maska. A tu sú ruské prilby. Muzeum je zatvorené. Je 6 hodín a je pořád hezky. A my sme si udiali výlet do Španiel doliny. Špania dolina, tady se těžilo kdysi. A tu, kdyby jsme šli, Andreo, tu za tím kostelem, tu po té cestě, tak by jsme přišli do štoly. Uvidíme si to zvládneme, je hezký, jsme na jezení, takže jdeme se podívat, jak to tady vypadá. No to si trufám, tam je asfalt, já jsem aj ponožky dal dolů. Špania dolina je historická vesnička. Tu jsou ještě starobylé domy. Tu máme důlní mašinku. A tam nahoře je vytěžená suť. A tady vedou schody do kostela. Půjdeme se tam podívat nahoru, snad to vyjdu. Jdeme po starých historických schodech, ale nevím, kolik schodů je do kostela. A bude to asi nejkratší cesta. My jsme to nějak vyšli, ty schody, tam dole, ta malá tečka, jsou schody. Pane bože, jsem měl na pumpě jídlo. Tam jsou sluneční hodiny. Tak jsme to vyšli. Špania dolina. My jsme tehda byli až tam. Nahoře jsme byli. Byli, no. Co robíš, koza? Ty. Dívej, he? Mm-hmm. Jak si to přitahuje, to zelené. Mm-hmm. To je také chytré. Asi to máš málo zelené. Koukejte na ten krásný kostelík. Jeden klučí na tu lítal droníkem. A já mám droníka až v Ostrave. Fakt pěkné.
Pekné. Špania dolina. Hej, píšte si na papierik Špania dolina. Je to hornické mestečko. Kúkajte. Kúkajte, jak je pekné a jak slunko se do toho opírá. To je proste krása, že? Takové muzeum. Příště beru droníka. Maximilian, druhá najstrašá šachta Španiel dolí. Razica začala 1567, na konci 18. storočia bola hlboká 320 metrov. Podľa obrazu pani Španiel doliny z roku 1726 mala dva časné stroje poháňané vodou. Maximilian, neparkovať. No pozrite, aké tu je pekné. Som si... Tu je nejaká kaplička. Tu sú nejaké stezky, to asi. Tady sú vozíky. Jej, to je hezké. Tam by som nechtel žuchnúť. A to je vytiežený materiál. Koľkete, aké hromady. A tie hromad tady je. Na tom sa nedrží trava. Na tom sa nechytá porost. Ideme dál. Ideme štreku jak svinia a ja v krosanách a teplákach jak bulharský zahradník. Ale dobre sa ide, nikde to netlačí. Tady sú pozostatky niečeho. A tady koukajte, jaké majú posezenie. Tu je drevo a tu môžeme opekať. Ideme sa podívať tam. Šachta Ludovíka. Šachta pana Ludovíka. Fíha. Šachta. Tu je ďura. Ej! Haló! Tam. Kaj. Svietlo. Svietlo nemá šancu. To je strašne hlboké. K šachte nedojdu. Tu je ešte značka. Nevím kolik metrů, kilometrů. Ale je 6:30 a ja sa na vybulení. Asi sa presunem k autu. Bo som sa zadýchal a už je fakt hodne hodín. Nevím, jak to udělali, a koukejte ten trávniček a ten výhled. To je proste mech. Buď to musí zalívať. A tam mají nejaký domeček, dívej sa. Altánek. A koukejte na ten domeček starý. No nejde to nádherná chaloupečka. Tam mají posezení s vyhlídkou do doliny. Kytičky všude. Tady je další, tu je ubytovanie. Tu vás môžu ubytovať. Ten je bomba tady ten. A to dřevo. Ale ten nemá chybu tu, ten na té špici. A ty dřeva, jak oni ty dřeva tam dávají kolem toho. Tu tiež kytičky, tam vypadá, že má, to vypadá jak garáž, to vypadá jak garáž. No, koukejte na to. To vypadá jak garáž, no, a tam dílnička je. V pařezu kytičky. Pěkně udělané. Je tam velký květinač. A dívejte tam nahoru ty chaloupky. Tak, dobré ránko, my máme už středu, letí nám to. My máme sice volno do čtvrtka, ale Andra jde do zubara zítra. Takže my dneska by sme večer odpoledne měli jednou už na Čechy. A teraz ještě jdeme na Liptovskou Maru. A jak vidíte, je hezky, sluníčko svítí a u nás by prší. A tady je hezky. A jinak je taky plán, jsme to s Androu změnili, že tu asi přijedeme na víkend, sobotu, nedělu.
A bude guláš party a budeme variť. Budeme variť gulášek s Dankom, našim harlejakom. Trava je posekaná a myslím, že sa do týdna zazelená. My sme v kempingu Mara a jdeme sa podívať dovnitř. Teď přijel motorkář. A jdeme sa podívať, aký mají cenník, všetko možné. Tu je recepcia, tu je veľkome. Požičovňa všeho. Kempy je prázdny. 3000 za noc chatka. Ja si pamatuju časy, kdy tady bylo strašne moc karavanu. A my se jdeme podívat k vodě. Tam jsou motorkáři. Tam spí ve stanech. Jdeme se podívat na motorkáry, jdeme pozdravit. A jinak potkáváme my jich hodně po cestě. Takže pendlujou. Takové zajímavé komunistické chatky. Tady vyjdete z chatky a tady ty si jdete sednout, což taky dobré. Pěkně se to seká, čistí. Víte, všecko se udržuje, seká. A zatím jsou jenom ty pojízdné karavany. A tam je pan motorkář na nějaké motocyklu GS asi. A tady koukajte, jaké barevné domečky. A tam je nějaký kovboj seka trávu. My jsme na Liptovské Mare v kempu a kemp je prázdný. Udržbaři to tady udržujou, budeme se podívat potom k vodě. A je tu fakt minimálně, tu je karavanu, jo. A jestli tu jsou jedna, dva, tři stany, tři motorkáři, jinak všecko tady ty pojízdné karavany. Záchody jsou čisté, udržované. Dámy a pány, jdeme dál. Tady už se fukají lehatka. Tady jsou šlapadla. Tady je cosi pro děcka. Nějaký dětský koutek. A asi rozeberu Andreu náš starý stan a vyzkoušíme, jak se spí ve staně na zahradě. Budeme s fíkama stanovat. Tady máme kuchyňku. Kuchňa. Tady si můžete umýt vercajk. A nebo tady se vaří. No mají to všechno připravené. Ale lidi nejsou. Koukejte, všechno je prázdné. Tady je pěkná chata. Strašně rád mám tady ty stromy, ty borovice. A tady si představím tady ten re. No už přijeli motorkáři. Kamoši přijeli, vidíš? Už jsou tam traja na motorkách. A ty tlačí auto. Došel jim benzín. Trava se seká, udržuje se. No prostě z kempu se nedostanete k vodě. Já nevím, jestli fakt je ten zákaz. Tak my jsme to obešli a jdeme tady bokem. Nedá, my jsme si mysleli, že normálně přes kemp projdeme jako k Mare. Přehradě a nedá se, všude je zamknuté. Vidíte, restaurace kolíbí, všecko je prázdné. Všecko je prázdné, nikdo nikde. A my bychom mohli příště přijít tady. A tady bychom si mohli udělat kuřecí stejky. Nebo tu už je všecko připravené. Je tu i ohniště. A tam dálce, nevím, jestli to jde vidět, tam jsou normálně chaty a mají ty předky udělané jako lodě. Špice. Nevím, jestli se tam dostaneme. No prostě je to tu jak po vojně. Akorát si pamatuju, kdysi myslí strašně moc menší, než byla voda. Ptačky zpívají, tady je WC, čerstvé langoše, nějaká restauračka. Hele, travička, jak je poudržovaná. Ježiš, to voní. Božičovňa.
Tu je pekná houpačka. Tam máme Jadran. Andra má krátké nohy, musíme jí podsypat štěrku. No, chtěla by se rozhuštat a nejde to. To se nepovedlo, hele. Nepovedlo se to. Můžeš do boku se hnětat. Ale je to pěkné, strašně se mi to líbí takové po těma borovicema. Mi to připomíná trošku Chorvatsko. A tady je restaurace v podobě lodi. A jmenuje Santa Maria. Tady mají takovou restauraci. Santa Maria? A nevím, jestli to slyšíte, jak čvirikají ptáčkové. A tak může to být pěkné tady ležet, kochat se. Ještě se půjdeme projít tam dozadu, se podívat, co tam je. Takže tady toto je pod kempem. Plážička. Plážička pod kempem. A tam je... Mamička už jde na powerboardu. Ale nechce se postavit, lebo se bojí, že spadne do vody. Je vodná záchranná služba. Tu vás zachrání. Tu je nějaký majáček. Pravička je normálně udržovaná, jenom si tu lehnout. A koukajte na tu nádhernou drevenicu. Je jich tu víc. A tady projdou. A tady Mara. Je to takové divné bez těch lidí. Jo? Za prvé relax, ticho, klid. A za druhé takové divné. My si ještě jdeme koupit syrové gulvočky, pikantné, a režeme domů pomaličku. Máš gulvočky? Andra má gulvočky. Paprikové gulvočky si koupila? Ukáž, jak to vyzerá, ty papírové gulvočky. Papírové? Syrové gulvočky. Tu máš gulvočky. Tuto máme gulvočky, toto jsme si včera koupili. Takéto paprikové gulvočky si kupte a bude vás štípat Rytka. Gulvočky pikant. To jsou guličky, ale po našem gulvočky. Dobré, pojechali. Makču pikču.